Dámy a pánové, naším dalším hostem je Peter Ondrija. Peter Ondrija, dobrý večer. Dobrý večer. Přišel ve stylu, vy máte hlas jak Stránský, ale... se vám nechtělo do toho líbání, tak co? Já jsem viděl, jak... No. A vy jste byl zazoufali, že nevidíte, co? Ano. Ale pan Peter Ondrija, na Slovensku přezdívaný Malý Armstrong. Ano. Že jo? A vy umíte Armstronga prej výborně. Tak se snažím, no. Ten hlas trošku dát tu emociu. No. Ale, no tak proto máte taky i tu masku, že jo, že vystupujete. A na druhou stranu, vy jste si to objevil až v rámci vašeho muzicírování s bratrama, nebo jak vlastně to vzniklo náhodou, že jo? Tak ono to vzniklo, když jsem hrával ještě po těch nočních barů hotelových, lebo najprv jsem zahrával s bratom, s Jožkom, který tu aj sedí v hľadisku. Jsme hrávali také společné akcie, svatby, tanečné zabavy, no, dědinské, obecné. No a pokračovanie to malo také, že pri tých akciách vtedy za totality bola viarená bezpečnosť, museli sme mať prehrávky a tým pádom nás každý kontroloval, osveta a hlavne viarená bezpečnosť. Sa robili také... Polície, dneska mali lidi, když řeknete viarená bezpečnosť, tak vôbec nevedí, o co... No a potom... To vypadá, že tam lidi dělali nejaké zajištění, niečo. No tak jasné, ale si myslím, že potreboval som trošku inú zmenu, tak som začal hrávať po tých nočných barov a tam sme mali už v repertuári aj toho Sečma. Tak no, ste ho skúsil a zistil ste, že vám to ide. Že to ide, áno. Pardon, a tohleto, co ste přines, prosím vás? No toto sú náš, to je náš výrobok, to sú buchtičky od našej mamičky, Veronky, ktoré spoločne s bratmi podnikáme a vyrábame. Jo, tak děkuju moc krát. A vy to, oni jsou už jako hotový, protože ono to vypadá, že to je těsto. Velmi dobré jsou, můžete jo. Ochutnat. Jsou teraz momentálně čokoladové tam, takže můžete ochutnat. No tak počkejte, to, abych si trošku zaplácal to. Jo, jsou hotový, já totiž mám pocit, že to není. No a to je vlastně věc, kterou vy děláte, jako, v který podnikáte. Ano. A tohle máte jako zábavu. Toto je zabava, ano. No a vy jste si teda nastudoval toho Armstronga i vizuálně? Tak trošku musel jsem, lebo potřeboval jsem tu mimiku chytit. No tady jak jste šel, tak jste šel dost jako Armstrong. Hej, to bylo také to živé. No. Vím být ještě lepší. Jo? Hmm. A proč jste to teda neudělal ještě lepší? Tak to je... Jste se flákal trošku? Jsem se trošku flákal a... A vy i na trubku umíte? Trošku zahrám, jo. Trošku. Melodii prehrám jako tak. Ale hlavně robím show program jako zpěv, mimika, chodím mezi lidi a... No prostě Armstronga. A bavím, ano. No a teď už to děláte kolik let? Tak tento rok je 19. rok a budoucí rok bude výročný 20. 20 let 20 už. Let. Sačma. Sačma, tak. No a tak vy jste z muzikantské rodiny, takže vy byste zvládli něco jiného, ale tohle je to... Tohle jste si na to pořídil? Ano, to jsem si koupil tu v Praze. V Praze? V Praze, v Praze. Není problém to koupit i v New Yorku, jo. Jediný, kde to tutově nemá. Byl jste někdy v Plzni? V Plzni, jsem precházel kolo Plzni. No. To je na západ od Prahy tady. Když jedete rychle do Německa, tak to si nevšimnu, si pomalu. No a ještě mě řekněte, tak tohle to je... K tomu podnikání. Ano. A jezdíte s tím někam třeba i do zahraničí? Tak prešel jsem trošku světa, 15 krajín. 15 krajín? 15 krajín. Jo. Naďalej jsem byl v Osake, v Japonské, a tam jsem zpěval s japonskou kapelou, která má doprovázela. No a tam jsem si robil japonskou pesničku, ale ne Armstrongovou, ale Armstrongovým hlasom, ale svojím hlasom. Aha. Takže tam jsem zabudoval tiež, no a potom o dva roky jsem mal pozvánku do Chicaga.
o rok hneď do Toronta s pani Naďou Urbankovou, veľký československý ples. No a prešiel som Tunis, Egypt, Polsko. No tak Polsko, vlastne, to si jezdil ku sveta. A vy, když ale chcete zpívat tím Armstrongovým hlasem, tak si to musíte jaksi koncepčně změnit, že? Ano. A můžete mi to tak předvíst jako jenom přimluvení? Jako? No to je výborné. No. Martine, já budu trénovat. Zkus to, Martine. Zkusíme duet. Já nevím, jako. No ale tak, že bychom si dali nějakou písničku teda. Já bychom byl za. Ale zkuste mi říct s tím hlasem něco slovensky ještě. Pocházím z Víťaza, z východného Slovenska, z obce Víťaz. To se jmenuje Víťaz. Ano. Ja. To je krásný název. To je pri Prešove, město Prešov, Košice. No to já to tam znám dobře. Poznáte to? No vy se divíte jako. Ale vy jste byli na vojně, ne? V onom. Já na vojně nebyl nikde. Nebyli jste? Ne. Já tam jezdím jako civil. A jsem tam asi před třema nedělema. Já jsem tam furt. Ale nebyl jsem v té obci Vítěz, to je zajímavý, že se jmenuje obec Vítěz, jako Vítěz. Ale to je krásný název. Název. A je tam někde prohra taky? Zatím jsme zvítězili, že jsme tam. Jo. Tak a co navrhujete, že bychom si dali? Tak já bych si dal taková předvánoční nálada, je nádherná. Ten nejkrajší svět, nádherný svět, what a wonderful. Wonderful one? Dobře. Tak to dáte ale bez tohle, ne? Aby jsme mohli, jo. Dobře, takže Peter Ondrea! So green, red roses too, I see them bloom for me and you. When I think to myself, what a wonderful world. The sky so blue and clouds so white, the bright breezy day, the dark city night. When I say to myself, what a wonderful world. Colors of rainbow, so pretty in the sky, rose on the face, people come to buy. Eyes of friends shaking hands, saying how do you do. They really say I love you. Babies cry, I watch them grow, they know much more, and I never know, when I say to myself, what a wonderful world. Myself, what a wonderful world.